Ahoj všichni, já vás vítám u svého nového videa a jak už názvu napovídá, toto bude trošičku takové hravé video, protože budeme si dělat tady tento make-up look na styl Kim Kardashian na All Fairs premiéře. No a mám tady i nějaké věci ze Sephory, které se mi tady koupily už delší dobu, jenom jsem vám je neukázala, takže teďka se na ně můžeme vrhnout, protože už tady potřebuji docela i uklidit v těch věcech, takže začít je používat a tak. Takže se rovnou na to vrhneme, protože tohle bude opět další video. No a pokud byste mě chtěli podpořit, tak určitě budu ráda dole v komentářích. No a blíží se nám plesová sezóna, nebo měla jsem i pár nabídek na vánoční focení, už mi slečny píšou, takže pokud byste chtěli třeba nalíčit na vánoční focení nebo moje kurzy, dokonce mám i dárkové poukázky, takže kdo by chtěl i obdarovat někoho třeba tím kurzem, nebo třeba kosmetikou, lashliftingem, laminací, tak budu hrozně moc ráda. Jo, a pořád platí ta akce v Brně na to Malibu C, kde můžete získat zdarma k tomuto ošetření i leave-in conditioner mist, pořád to platí i můj slevový kód Frederika10 na jakoukoliv proceduru, takže je fajn to využít, pokud jste z Brna, takže kadeřnictví Hairhub, samozřejmě na vánoční focení, kdo by chtěl líčení, ale taky blíží se nám plesy. Bude ples jako Brno a já už tam mám teda jedno místečko obsazený, takže maximálně můžu vzít ještě 2 na líčení, takže kdo byste měli zájem, jste z Brna a chcete se nechat nalíčit a jdete na tady tu akci ples jako Brno, tak se mi určitě ozvěte, anebo na jakýkoliv jiný ples. Pokud byste chtěli nalíčit, tak tady přikládám svůj pracovní Instagram. No a myslím si, že to už je fakt jako všechno, takže se můžeme vrhnout vzhůru do videa. Budu teda vytvářet make-up podle Kim Kardashian, který měla na premiéře All's Fair. Byla v šatech od Galliana a tady tento make-up look budeme dneska spolu vytvářet, nebo aspoň přibližně stejný. A i ty vlasy si potom podle toho udělám, ale chtěla jsem strašně vyzkoušet tady tento make-up look, protože se mi neskutečně líbil, takže přesně podle tohoto uděláme si dneska tady tento make-up look. Já začnu očima, dám si tady ten primer. Je to vlastně korektor od Too Faced. Born This Way Multi-Use Sculpting Concealer a je v odstínu Light Beige. Oči ještě potřeba zapudrovat, hlavně pokud máte masnější víčka, takže jakýmkoliv pudrem zapudrujte oči. Jako paletku budu používat od Pillowies The Bridal Series Wedding Wish XXXL palet. Kdo tady tu paletku neznáte, tak je to paletka vlastně na nevěsty, já ji hrozně ráda používám, je mega kvalitní a máte tam krémové, matné odstíny i shimmer odstíny, se s ní dá krásně vyhrát. A já budu dělat lehce cut crease, takže já potřebuji začít nějakým tmavším odstínem a ona to úplně na těch fotkách neměla tak tmavý, spíš to dokonce tady vepředu měla i lehce do růžova, když se na to podívám a dám ji úplně na celou vlastně tady tu kost. Jinak pokud hledáte fakt jakože bázi pod oční stíny, tak ten korektor od Too Faced, který je vlastně pod oči, tak je úplně výborný i jako báze. Pěkně na něm drží ty stíny, fakt opravdu vydrží a když ho hezky zapudrujete, tak vám úplně krásně postačí jako primer. Koukejte i jak jsou vlastně ty stíny hrozně jako pigmentovaný. Já to nechci dělat úplně výrazný, protože ona měla v podstatě takový jako glam look. A teď si vezmu nějaký blending brush a já si třeba vezmu tady tento od Charlotte Tilbury a přemýšlím, který ten odstín na to rozblendování, ale vezmu si 33. Je to takové jako dohněda odstín a dám ho tady nahoru právě na tady toto všechno. Minule se mě slečna v komentářích ptala vlastně, proč dělám prvně oči. Je to z toho důvodu, já jsem vždycky byla zvyklá dělat nejprve si obličej a teprve potom vlastně na to krásné čisté plátno si udělat vlastně oči. Ono i podle té tváře vidíte, kolik vlastně na takovéto běžné denní líčení potřebujete vlastně všechny ty ostatní věci, jako jsou právě ty oči, kdy už moc jako člověk nepotřebuje, pokud se nelíčí výrazně jako já. Ale jde tam o to, že
pokud děláme nějaký takovejhle make-up look a nechceme si pokazit ten obličej, vlastně tu hotovou naši tvář. Jo, já mám tady třeba vlastně ty tapes, mám tady pásky, kdy potřebuji mít ten shape toho oka prostě zafixovaný, tak by mi to pokazilo vlastně ten můj make-up, který bych si udělala. Takže proto z tohoto důvodu nejprve dělám oči a taky z toho důvodu, že budeme používat glittery a ty by mi mohly napadat na ten obličej a potom hůř se to stírá z toho make-upu. Jdu v podstatě těsně až k obočí a ještě, co mi zbylo na štětci, tak lehce přejedu ještě takhle. Ještě úplně nahoru dám 13. Úplně těsně tady pod to obočí. Použiju ten stejný korektor i na cut crease. Pokud se vám zdá, že jste ho třeba udělali moc nízko, tak zase můžete korektorem hezky takhle od toho koutku vzít nahoru. A teď je znovu potřeba to zase zapudrovat, takže úplně tím stejným pudrem přejedu to oční víčko a na to budu dávat potom stín. Ona ho tam má takovej dorůžovat. Víte, co je strašně velký paradox, že já tady mám Dior štětec, mám je ještě i na tváře a to jsou tak nepříjemný pichlavý štětce, že není všechno zlato, co se třpití. Teďka právě přemýšlím, který ten odstín zvolím, ale asi zvolím nejspíše 02 a dám to vlastně takhle na celý ten korektor. První dvě věci, které lovím ze své taštičky, tak jsou tady tyto dvě Sephora paletky a jsou to takovéhle miniaturní Sephora paletky se 3 odstíny, ale já budu používat jenom jeden a přemýšlím, že to bude... Počkejte, já jsem si podívat dovnitř, který to byl. Bude to tady z této modré paletky a počkejte, jak se jmenuje? Ethereal Lilac a bude to tady tento odstín, on je hrozně krásný. Takový skoro až do modra. A ještě vyzkouším tady z této druhé paletky Daring Blue Dusk. Nevím, který bude lepší. Ona jako zase těch třpitek tam neměla moc. Ale zkusím ten modrej schválně. Jsou skvělí, hlavně tou pigmentací těch třpitivých stínů, ale problém je, že jako úplně je nevyužijete. Oni jsou sice jako hrozně krásný, hodně kvalitní, ale moc je nevyužijete. Vždycky to jsou jako nějaký doplněk k nějaký paletce, co se týče třeba těch třpitivých odstínů. Zkusím si namočit ten štětec do setting spraye, aby ty glittery tam více přilnuli. Nádherné ty glittery. To, o čem mluvím, že všechno mi to napadalo na ty řasy. Ono to potom může opadat i na ten obličej. Ahoj, Láško. Láško? Láši... Ahoj, Láško. Ahoj, Láško. Ahoj, Láško. Krásně vítám. Lilo. Tak já přijdu z práce domů a ty tam tak sedíš? Co? Pojď si ukázat kamarádům na YouTube, pojď. Lilo, dolů. Lilo. Jasno. Tož, tak bude to? Hej. Foušek. Je to foušek. Jako linku budu používat tady tu od Sephory v 01 Noir Black odstínu. Já už jsem se tady načrtla na této jedné straně, ale tady toto jsem udělala vlastně stínem. Takže to stejný uděláme i na tady této straně. A teďka si vezmu tady tento pencil brush, úplně klasický černý odstín. Já ještě vezmu takhle ubrousek. A takhle to ještě
začistím tím ubrouskem. No a co se týče řasenky, tak já tady mám svoji oblíbenou Huda Beauty One Coat. Je to One Coat Extra Volumizing and Lengthening Mascara v odstínu Very Vanta, je to klasická černá řasenka, je teda hodně objemová, dělá přesně takovejto efekt na těch řasách, hodně prodlužující, ale je fakt výborná. A co se týče toho kartáčku, tak kartáček je takovej spíše objemovej, s přesypacíma hodinama a to právě vám dodává krásný objem těm řasám. Trošičku slepuje, je to opravdu takovej ten více slepenější look. Mám právě ráda třeba jako i u té Fenty řasenky. Je úplně výborná ta řasenka. Fakt jako koukejte na ty řasy. Jo, jsou trošičku slepený, pokud nemáte rádi tady tento efekt, tak tady tu řasenku si nekupujte, ona není úplně jako pročesávající. Zase naopak nedělá takové ty pavoučí nožičky. On vlastně i ten kartáček se dá otáčet. Na jedné straně, když si ho otočíte, tak je takovej tlustší a ten by vám měl dodávat vlastně na jedno swipnutí vlastně ten efekt, že vám nanese tu hmotu na ty řasy. A pak je convex side a to je taková ta jako ploší strana a ta vám jakoby pročesává vlastně jednotlivé ty řasy a dodává objem a vrství to vlastně na ty řasy. Takže tady máte přesný i návod, jak otáčet tím kartáčkem. Takhle bychom teda oči měli a jdu se vrhnout na skincare, kterou jste se mě ptali právě u toho minulého videa, že se vám vlastně líbilo už, jak jsem ji měla nachystanou, takže já vám jdu ukázat, co teďka aktuálně používám. Jsem si vlastně ještě uvědomila, že si chci nalepit řasy a ona vlastně Kim má na každé té fotce takovýto styl řas. Já nevím, jestli mi to zaostří ta kamera. Takže ukážu z vrchu. Zkusím to teďka, vidíte, jak jsou prohlí. Já bych řekla, že to jsou Dčka, nebo dokonce Lk, typ L. Jsou hodně prolnutý, jsou hodně jako vytočený nahoru, ale já je mám ráda a ona teda tvrdí, že má své řasy dlouhé, že používá lash sérum, takže samozřejmě jsem začala taky používat lash sérum, to vám hnedka ukážu, který, ale já si myslím, že na těch fotkách má přidané ty konce. Jo, aby právě byl ten look takovej jako výrazný. Tady jdu dát lepidlo, samozřejmě moje oblíbené Huda. Nechám si to tady odstát a mezi tím si uděláme skincare, protože mě se po každých 5 minutách vypíná kamera a nebo se mi přehřívá, což nikdy předtím nedělala, takže já jsem jako říkala, že tady budou převážně jako Sephora novinky nebo takhle, ale říkali jste si o tu moji skincare, kterou jsem měla minule na videu a bylo to přesně tady toto sérum. Chci vám ho ukázat, protože tady toto sérum od Medicube, které najdete i na Cosibele, tak je naprosto výborné. Je to teda zpevňovací sérum s výtažkem z lososích jíker, je tam ještě niacinamid, je tam adenosin, niacinamid ten je vlastně proti pigmentovým skvrnám a vyhlazuje tón pleti. A vlastně to sérum vypadá nějak takhle, vlastně takové jako kapátkové sérum. Já jsem měla od nich ještě vyzkoušený, mamka ho měla doma v pumpičce a ten teda vůbec, ten pro můj typ pleti nebyl. Já mám ráda, když ty výsledky vidím na té pleti a právě tím, že tady toto je zpevňující, tak je vlastně takovýhle jako růžový a už ho tam skoro nemám. Vidíte, že ho fakt jako používám docela dost ráda a poctivě. Že já už jsem si teda pleť vyčistila ráno tonikem a teďka teda si dám to sérum, které je výborné právě i pod make-up. Ono je takové jako gelovější konzistence a prostě udělá to pleť úplně dokonalo. Já bych si chtěla potom od nich pořídit ještě krém, který má doma mamka taky na poličce a je to úplně neskutečný krém kolagenem. No a tady to sérum je právě i s 5 peptidy, je teda zpevňující a je fakt jakože geniální. Je teda i proti pigmentovým skvrnám, kdo třeba trpíte na pigmentovky a celkově značka Medicube
Medicube korejská, vlastně najdete i na K-Sisters, i na Cosibele. Já se teďka jdu nalepit řasy, protože už mi to tady docela dlouho schne. Tady tyto řasy mám ze Sheinu, pokud najdu odkaz, tak vám je někam přiložím, ale nejsou úplně jedný z těch řas, které jsou nejpříjemnější, protože docela dost mají tvrdý ten pásek a musíte si ho pořádně poohýbat, než vlastně jdete na ty řasy, na to oko. Musíte prostě opatrně, protože pokud používáte i to huda lepidlo a nejste v tom úplně zběhlí, v tom nandávání těch řas, tak vám to může někde omylem prostě ťuknout na tom oku a to je prostě po celém líčení. Dá se s nima pracovat, takže není to úplně nejhorší. Ale mám je ráda, protože já nikde kromě Sheinu tady tento typ řas nedokážu nikde sehnat. A na Omak jsou docela dost jako umělé, takové tvrdé, ale za těch pár korun si myslím, že tam to ani nehraje takovou roli, ta tvrdost. Ještě celý obličej přestříkám tady tímto spraykem od Dr. D. Alba a je to First Spray Serum pro hydratovanou a krásně glossy pleť. Vidíte, co udělalo to sérum? Martě se mě minule ptali, jestli nejsem spocená. Tak já jsem měla jenom ještě na tom extrémně takový jako hydratační krém, který si spíš dávám na večer, ale dala jsem si ho ráno, protože večer jsem si dala jenom sérum. Takže vlastně jsem si ho dala potom ráno a se mě ptala, jako jestli jsem spocená, jo. Takže teďka si dám teda tady tento můj oblíbený sprayík. Pane bože, miluju ho. Fakt, pořiďte si ho. Já jsem ho tuším objednávala z Cosibely, ale teď jsem ho tam nemohla najít. A když ho najdu, tak vám potom pošlu odkaz, ale je to tady tento, tak úplně příjemně osvěží a prostě připraví tu pleť. No, ale jdeme na jeden krém, který teda už je ze Sephory. Respektive já jsem si pořídila tady tento set, je to set od Tachi a je to ten jejich vyhlášený krém, plus teda byl za výbornou cenu celý ten setík na vyzkoušení i s takovým jako čističem na pleť. Ten jsem měla teda možnost už vyzkoušet a je fakt výborný. On má v sobě takové jako lehce částečky a ne, že by jako úplně nějak exfoliovali pleť, ale hezky jakoby tak vyhladí, obrušuje, prostě ji obrousí, obrušuje a udělá tu pleť takovou prostě dewy skin. Trošku na druhý den jsem měla pocit, že mi potom tady ten make-up šupinkovatel a měla jsem pocit, že to bylo tady z tohoto produktu. Nevím, těžko říct, ještě ho budu zkoušet. Každopádně ten krém je naprosto skvělej. Takhle teda vypadá ten čistič, rýžový čistič a je to z té řady Dewy. Teda ty obaly jsou úplně příjemné na dotek, takže takhle vypadá teda ten cleanser, no a dole potom je ten krém. Je teda v takové malilinkaté pidí verzi, ale já jsem ho chtěla vyzkoušet, ale je to oprávněně bestseller, protože on je nejenom, že obnovující, antioxidační, ale je navíc i plumping, je regenerační, je vysoce hydratační, ale vím, že oni mají i krém třeba pro někoho, kdo má masnou pleť, to je tuším ten zelený krémík. Tady tento v sobě obsahuje i kyselinu hyaluronovou, potom tam jsou nějaké peptidy, i tak jako takový jako příjemně masný a teda voní neskutečně, voní jako citron, nebo po citronech. Dělá tu pleť takovou prostě napapanou, vyživenou, jako by podporoval vlhkost té pleti. To jinak to stejný dělá i to sérum, že ono udržuje vlhkost té pleti. Hlavně teďka třeba v tom zimním období si myslím, že bude úplně super. Navíc tam jsou peptidy z červených řas, takže i protivrásková péče. No a najdete ho teda v různých setíkách, já se akorát koukám, že mají tady i různé sety právě na našich stránkách, takže můžete se rovnou podívat. No a co se týče teda toho Rice Wash, což je jemný čistící krém, tady píšou, to je právě tady tento. Obnovuje hydrataci, zároveň odstraňuje nečistoty, odhaluje tak hebkou a zářivou pleť. Přesně to dělá, on má takové mikročástečky, ale není exfoliační, je jenom tak jako příjemně exfoliační. Zimňuje pleť a zvyšuje její zářivost už za 1 týden. Obsahuje hydratační proteiny v rýžovém prášku, které jsou teda získávané v Japonsku. Jemně vyhlazují a zimňují pokožku a zároveň odhalují
zářivý lesk zevnitř. Krém s neutrálním pH se promění v bohatou pěnu, takže ona opravdu ta konzistence je taková jako krémová, bohatá, prostě strašně je to příjemný na to mytí. Bohatá na aminokyseliny, udržuje v pokožce zdravé pH, což je klíčový faktor ochrany pokožky a zároveň vytváří bohatou a uspokojující pěnu. Odstraňuje usazeniny a zároveň hydratuje, odstraňuje make-up, nečistoty a přebytečný kožní mas, zatímco hydratační složky, jako je kyselina hyaluronová a červené řasy, vyplňují pleť regenerující hydratací. Můžete si to právě vyzkoušet, je to super věc, když prostě si nejste jistí a nejste si jistí těma produktama, ale chtěli byste vyzkoušet tu značku, tak schválně vyzkoušejte a já teda musím říct, že ta pleť, koukejte, jak to prostě vypadá. To je úplně boží. Vylovila jsem ze své taštičky Anastasia Beverly Hills Beauty Balm Serum Boosted Skin Tint v odstínu 6, takže já doufám, že mi bude. Ale já na to ještě budu vrstvit potom jiný make-up, protože potřebuju, aby ten make-up byl tmavý. Jo, protože ona vlastně na tom videu byla docela dost tmavá, já jsem se dneska dělala samoopalování, ještě si dám vlastně na to ten body make-up, takže ono se mi to hezky celé sjednotí, takže budeme dělat dneska tmavší make-up, ale chtěla jsem ho společně s vámi vyzkoušet, protože jsem ho ještě neskoušela a schválně, ono je to v takovém styku, v takové tyčince, vypadá to teda nějak takhle, v takovém styku a jsem schválně zvědavá na to krytí, protože vidíte, že já mám začervenání. Krytí je takové jako jemňoučké, ale zároveň vidíte, že sjednotil hezky tu pleť. Ale jde vidět, že to je opravdu jakoby spíš takový lehoučkej styk. Ale já tady ty styky mám ráda, protože oni jsou hrozně jednoduchý, rychlí, pokud se ráno nechcete crcat, nechcete mít nějaký nános make-upu, ale chcete zároveň, aby vám jako hezky sjednotil ten obličej. Jo, jako docela vidíte, že jako překryl, kdybych se chtěla ještě víc s tím pohrát, tak jo, tady by se dal třeba jenom korektor a hezky by se s tím dalo pracovat. On má takovou jako sametovou texturu a je hydratační. Je to skin tint, který v sobě kombinuje make-up zároveň péči, takže pokud máte třeba suší pleť, tak si myslím, že bude pro vás ideální. Ale já teďka přemýšlím, který make-up si zvolíme právě jako tu pleťovku, protože tohle je teda video, kde používáme Sephora produkty, takže přemýšlím, že samozřejmě nějaký high-end make-up. Přemýšlím, který mám docela jako tmavej. Tím, že tady ta Charlotte Tilbury, která je za mě neskutečná a každý mi chválí ten make-up, mám ho v odstínu 5, ale potřebovala bych ještě tmavší, tak ho smíchám tady s tímto Sisley, je to Phyto Tint Perfection a je v odstínu 30 neutral, takže je o hodně tmavší, takže smíchám si tady tyto dva dohromady dneska. Tady můžete vidět asi takovouhle vrstvičku jsem si dala, teď si to míchám na ruce. Pokud máte doma špatný odstín make-upu, tak fakt vám doporučuji takhle si je míchat, protože vy si dokážete namíchat váš dokonalý odstín. Já to vždycky takhle jako otřu a vidím, že už bude ideální, takže už nebudu přidávat ani kapičku světlého, ani kapičku tmavého, takže pokud máte doma světlý nebo tmavý, vždycky si kupte ten opozitní make-upu. Protože pokud máte doma drahý make-up, přece ho nebudete vyhazovat, to vůbec nedává smysl. Hlavně třeba značka Haus Labs má ve své škále těch make-upů má odstín 000 a ten odstín je úplně bílej a on je právě vytvořený na to, aby byste si mohli mezi těmi Haus Labs make-upy, bylo to teda jako navržené pro Haus Labs, ale já si myslím, že bude fungovat úplně se všemi make-upy, tak vy si tím můžete vlastně namíchat ten svůj odstín, čili pokud mám doma tmavší make-up, vezmu tu 000 a kápnu si a přesně takhle na ruce si zapracuju ten make-up do toho požadovaného odstínu. Míchám do té doby, dokud se mi zdá, že prostě mi to hezky sedí, nebo aspoň mi to dá ten odstín, který já potřebuji, abych si potom mohla vykonturovat ten obličej. Pokud nekonturujete obličej, musíte
pořád do té doby míchat, aby vám to prostě sedělo s tím krkem, jo. On ten Charlotte Tilbury je docela do žluta, tělo mám takové jako ještě tmavší, ale to právě dokonturuje, to právě dotvoří ta kontura. Já bych teďka běžně pokračovala korektorem pod oči, ale hodně teďka se setkávám s tím na TikToku, že jdou rovnou na kontury obličeje. Dají si kontury, udělají si tvářenku, ty tekuté produkty a potom teprve si dají korektor až po výrazné tvářence. Já používám Charlotte Tilbury, tam skoro vůbec nic není a to jsem ji použila jako párkrát. Contour Wand Easy Contour v odstínu Fair Medium, takže bych asi potřebovala i tmavší. To vlastně, tady tato tyčinka mě to úplně dobře nezaostřuje, ale no na to, jak je docela drahá, tak moc v ní tam není, takže spíš bych si vybrala třeba produkt, který je spíše jakoby v tom kalíšku, než takhle v té tyčince. Kim má hodně vykonturovaný nos. Budu se snažit ho co nejvíce tomu i přiblížit. Co se týče tvářenky, tak já nemám úplně takovou tu pinky tvářenku, ale místo toho použiju tady tuto od Haus Labs, kterou jsem používala i minule a fakt má hrozně příjemný odstín a je to Glassy Pitaya. Oni docela s tím jdou i rovnou na obličej, takže já to dám takhle rovnou na ten obličej. Tahle je víc taková jako bright a ona měla na té fotce měla hodně takovou fakt jako růžovoučkou, ale zkusím ji potom nějak namixovat tu pudrovou. Má to hodně až pod očima, takže budu se snažit dávat takhle úplně až pod ty oči. A nakonec vlastně to nevypadá úplně tak špatně, i když jsem přímo aplikovala tu tvářenku na tvář. Já většinou si to beru vlastně takhle z toho kalíšku, ale musím teda říct, že jako za mě úplně v pohodě. Takže dá se krásně zapracovat, ale moc bych ji tam nedávala. Teďka teda jdeme na korektor a já si vezmu můj nejoblíbenější korektor a je to od Tartu a je to tady tento Creaseless Concealer. Mám ho v odstínu 20N a už mi tam dochází a potřebuju si koupit novej. Tohle to je nejhezčí korektor, nejlepší, nejvíce krycí. Dokonce docela šlape na paty mému oblíbenému Hourglass. No prostě s tím korektorem to je úplně něco jiného potom na tom obličeji. Teďka to celé zapudruju a budu používat tady tu moji oblíbenou hudu Cherry Blossom Cake. Samozřejmě používají hodně pudru, takže na tady ty akce, takže dneska vůbec nebudu šetřit. Dneska pudrem šetřit nebudeme, takže ještě si vezmu pod oči tady tento Easy Bake and Snatched Huda Beauty v odstínu Pound Cake. Miluju ho, fakt. Teďka celý ten obličej musíme zapudrovat nějakým pudrem a já jsem si vybrala Airbrush Flawless Finish od Charlotte Tilbury, je ve 2 a v odstínu 2, protože ta trojka už je na mě docela dost oranžová. Charlotte Tilbury, tady ten úžasný pudr, vyhlazující. Teď jdeme na to pudrové konturování. Opět Charlotte Tilbury, tady tato paletka Filmstar Bronze and Glow Face Sculpt and Highlight a mám v odstínu Medium Deep. Vidíte tu studenou konturu, ta je naprosto boží. Takže jdu si vykonturovat pořádně ten obličej. On má v sobě i lehce třpytečky. Jako tvářenku tak budu používat, protože ona má hodně na tom videu i na té fotce růžové tváře a budu teda používat tady tuto Haus Labs Dragon Fruit Days nebo Days. To je takováhle krásná růžovoučká tvářenka.
Chtěla jsem použít i tady tento highlighter, je to takovej růžovoučkej Kat Von D, ale vy už ho na internetu, nebo možná na internetu ho ještě někde najdete. Je to teda Metal Crush Extreme Highlighter v odstínu Rose Shock. Právě, že se mi hodí k té růžovoučké tvářence. Koukejte. Wow. Ježiš, wow. Koukejte. To je úplně boží. Nádherný ten odstín, takže když byste někde našli, tak je to tady tato Metal Crush od Kat Von D nebo KVD Beauty Rose Shock. No, já si jdu teďka udělat rty, protože si přijdu taková jako docela nahá bez těch rtů. Ona má hodně má na tom obrázku takové jako do studená rty a já to úplně miluju, protože to je přesně jako můj styl, který já mám ráda. Mám tady konturku od MACu a je v odstínu Stone, je to takový ten přesně studený odstín konturky. Doprostřed si dávám tady tuto Too Faced Melted Matte a je to taková ta tekutá rtěnka v odstínu Child Star a právě já si ji dávám vždycky jenom jako doprostřed, protože kdybyste si dali na celé rty, tak budete hrozně jako světlý, takže stačí no takhle. Lehce dám ještě doprostřed tady tuto Pillowies Baby Doll Intense Color. Každopádně jdu dál a mám tady Fenty Beauty, tady tento Gloss Bomb, protože on je v odstínu Sweet Mouth a tady tento odstín výborný v tom, že on je takovej studený na těch rtech, což já právě potřebuju. Když ten highlighter je úplně dokonalej. Teďka já potřebuju si udělat vlastně tu spodní linku, kterou ona tam má taky. Takže vezmu si úplně ten stejný pencil brush jako předtím a budu tam dám tam lehce nějakou, nechci zase dávat úplně jako tmavou, i když vlastně ona tam má i linku na sobě. Takže já si dám ještě úplně klasickou černou spodní vodní linku. Já tady mám ještě zbyteček Urban Decay, ale je to jenom klasická černá kajalová tuška, takže já mám tuhletu hodně ráda. Ale ona je tak dokonale černá, že je naprosto výborná. Přemýšlím, že si vezmu odstín 37. Ona to má skoro až jakoby dovnitř toho koutku. To je vždycky tak nepříjemný. Do vnitřního koutku oka budu dávat hodně světlej bílou 41. A ona měla udělané vlastně spodní řasy, takže jdu si udělat spodní řasy úplně tou stejnou řasenkou. A mě celou dobu nenahrávala kamera, takže já jsem si akorát před chviličkou dávala Airbrush Setting Spray, tady ten od Charlotte Tilbury, takže mám na sobě tady tento setting spray, akorát jsem se s ním nastříkala a zjistila jsem, že mi vůbec nenatáčí kamera, takže se omlouvám, neviděli jste stříkání setting spraye, každopádně tohleto je nejlepší setting spray ever. Tak, no a ona tam měla vlastně udělaný drdol, takže já si jdu udělat taky, už jsem si předpřipravila vlasy. Mě drdoly moc nesluší, takže dělám to opravdu jenom pro video a moc drdoly ani jako nenosím, ale sice ona tam má dva takové jako dolů, ale ty dělat nebudu. Udělám to jenom prostě čistě obyč, drdol. A jdu si vyměnit tričo, ať si udělám hezkou fotku ještě. A nevím, nemám úplně podobný odstín, jak ona měla ty nádherné zelené šaty, ale uděláme to tak nějak jako podobně. Takhle teda vypadá výsledný make-up look. A nevím, co na to říkáte, klidně mi dejte vědět dolů do komentářů. No a já jsem vám ještě teda slíbila, že vám ukážu ještě pár produktů, co mám v té taštičce. Takže jdeme jako první, tak je tady tento Rare Eau de Parfum. A jdeme si ji vyzkoušet. Je teda v cestovní verzi. Tuhle jsem dostala. Vypadá teda
Nějak takhle. Panebože, to je úplně nádherná. Najdeme tam fazole tonka, je tam mošus, je tam karamel, pistácie, růže, tam je vanilka, kakao. Já tam nejvíc cítím tu vanilku. Ta je taková jako hodně příjemná, no úplně úžasná. Já si dám asi trošku takhle. Potom dál, co tady mám, tak doplnění zásob a to je Sol de Janeiro, tady tato 62, já ji naprosto miluju, rovnou si ji rozbalím, protože nejvíce asi miluju z celé té kolekce 62. 62 pro mě je naprosto top. Slaný karamel, je tam vanilka, jsou tam pistácie, jo, jakože panebože. To je úplně dokonalá vůně. To mi připomíná léto a takové ty vůně těch opalováků. Já to naprosto miluju, takže 62. Potom jako další mám tady Lash Serum, které jsem vám slibovala, že vám ukážu. A je to tady toto oceňované Grande Lash Enhancing Serum. Mělo by být na 6 týdnů. A já jsem si teda myslela, že bude větší a ono jenom takhle malinký, což mi jako přijde fakt jakože dost malinký, nevím, každopádně je to tady toto a je hodně oceňovaný. Ono obsahuje v sobě peptidy, aminokyseliny na podporu a doporučuje se celou tu kůru absolvovat minimálně 3 měsíce. Mělo by podporovat lámavé lámavé řasy, vypadávající řasy, oslabené, mělo by je právě posílit. Je i pro lidi, kteří třeba nosí kontaktní čočky. Pro vás, kdo třeba máte citlivé oči, je oftalmologicky testovaný, takže nemělo by vám nic udělat. Já mám trošku pocit, ale že mě po něm hrozně svědí oko. Vždycky, ale třeba po pár hodinách, jo, není to jako hnedka, ale není to nic jako nepříjemného, spíš, že mě to jako svědí a zaznamenávám malé krůčky, ale je pravda, že ho nepoužívám úplně jako dost často, takže malé krůčky tam vidím, ale co jsem viděla výsledky třeba u jiných slečen, tak fakt jako nádherné ty výsledky. Každopádně je potřeba vydržet a určitě si budu dokupovávat další, protože je hodně oceňované, takže tohle určitě budu používat potom i dál. Já třeba, když zapomenu si ho dát večer, tak si ho dávám ráno před líčením. Chvilku počkám, než si udělám skincare. Ono někdy, když si dělám běžné denní líčení, tak si dělám nejdřív pleťovku a potom oči a on mi vlastně na těch očích jako hezky zaschne. Další hodně často se mě ptáte na samoopalování. A já ani upřímně nevím, nepamatuju si, že bych ukazovala, co teď momentálně používám, protože jsem si ho docela dost šetřila jakoby do nějakého videa, že vám o něm povykládám víc. Je to teda Vita Liberata The Mousse Tinted Lasting Tan a tenhle mám v odstínu Dark, takže můžete dneska vidět, jak ho mám čerstvě natřený na těle a vždycky si k tomu ladím právě ten make-up, kontury a tak. Já už na sobě úplně nedávám, když jsem nějaká bílá, takže já prostě potřebuju mít fakt jako u sebe samoopalovák. A teďka v zimě to potřeba, já do solárka chodit nebudu, protože skrze prostě stárnutí pleti, různých nemocí a tady ty věci. Je to teda opalovák na týden, pak by se mělo reaplikovat. Jak už známe Vita Liberata, tak je to, ona má hodně jako hydratační, anti-age produkty, měli teda ty šílené balení předtím, to se jim vůbec nepovedlo, ale musím říct, že tady toto se jim povedlo úplně dokonale, protože i ta stříčka, je to hrozně fakt vidět, že si dali záležet na tom balení. Krásné, hnědé, luxusní balení, na dotek hrozně příjemné. Ta stříčka, která je uvnitř, hrozně dobře pumpuje, fakt výborná. Pumpuje tak akorát a samozřejmě Vita Liberata, výborný produkt uvnitř. Ztrácí se tak nějak jako postupně, určitě si musíte potom udělat i nějaký scrub, nějaký peeling, než vlastně si dáte tu další aplikaci, protože se vám můžou udělat mapy, ale takhle vidíte, jak vlastně samotné to opálení, jak ho mám teďka čerstvě, nemám ho ani umytý. Já se vždycky dávám před natáčením úplně čerstvě, aby byla co nejvíce hnědá. Ona ta kamera to docela jako rozostří, ale můžete vidět v těch pórech, že to prostě je, takže jako smít by se to po těch 8 hodinách mělo. Nejlépe je si ho dát na noc, ráno budete krásně opálené, sundáte to, smijete to takovou tu první vrstvu a je úplně
úžasný, takže vyzkoušíte sami Vita Liberata, stojí prachy, ale fakt jako vyplatí se. Potom tady mám tuhle Rose Quartz Body Guashu. Já jsem si ji brala takhle v tom ve slevách. Je možné, že jsem vám ji už ukazovala, je to teda guaša na tělo, která právě hezky pomáhá vlastně odvodňovat, protože guaša i odvodňuje, takže vyhlazuje strukturu té pleti, tón té pleti, krásně si s tím můžete projet úplně celé tělo. Viděla jsem to u nějakých blogerek, že opravdu krásně si s tím nastartují i tu lymfu. Je to úplně super věc, hrozně příjemná, fakt jako strašně příjemná věc. Pane bože, to je tak hrozně příjemný. Jo, na nohy, úplně třeba po práci, když vás, pane bože, po 12, když jsem stála na prodejně 12 hodin, mě tak šíleně bolely nohy, to byla prostě zanešená lymfa a tady toto by vám mělo pomoct, takže guaša na tělo, bacha je skleněná, může se vám rozbít, tahle stála v akci 329 korun, z původních 665, nějakým olejčkem nebo s něčím a můžete hezky si udělat takovou prostě příjemnou atmosféru. No a poslední věc, kterou tady mám, tak je tady tento balzám na odličování. Mně už dochází od značky Hvaran, myslím, že Huaran, nebo tak nějak. Je to korejská značka, výborný balzám, vlastně díky němu jsem došla na to, že ty balzámy mi jako vyhovují, že mám ráda, takže vlastně mám tady další od Glow Recipe Papaya Sorbet Enzyme Cleansing Balm Makeup Melting and Soothing. Já jsem ho ještě vůbec, vidíte, netestovala. Voní příjemně, klasická balzámová konzistence, až úplně do potřebu, fakt ho mám tam už minimum, až ho do potřebu, tak se vrhnu na tady tento. Jsem na to zvědavá, já úplně značku Glow Recipe úplně jako nemám ráda, mám tady ještě doma jedno sérum, které vám zase ukážu v příštím videu, ať tady to video není dlouhý, ale já opět tady této značce nevěřím. Mám pocit, že je spíše jako pro mladé. Mně úplně v těch 30 letech vyhovují už úplně jiné značky, jiné aktivní látky, i když jsou tam retinoly, i když jsou tam peptidy, na tmavé skvrny produkty, tak prostě přijde mi to, že to je taková patláma, matláma na obličej a vlastně jako nic mi to nedělalo, ale nechci úplně jako tu značku zahazovat, vyzkouším to sérum, uvidím, ale zatím, co jsem měla možnost vyzkoušet ty produkty, tak úplně mi to zatím jako nevyhovuje, takže je to klasický prostě čistič, takže tam jako pokud budete dobře čistit, tak všechno v pohodě. Mé nákupy, já už mám docela teďka, chápete to, jak já jsem těhotná, tak prostě furt mám škytavku nebo něco. No, každopádně, doufám, že se vám tady toto videjko líbilo, chtěla jsem ho udělat trošičku jako zajímavější, nevím, jestli úplně vypadám jako Kim Kardashian, ale chtěla jsem se tomu nějakým způsobem přiblížit, samozřejmě ona to má vždycky úplně vyšperkovaný, daleko hezčí. Já mám pocit, že ten make-up mám takový, ten oční mám takový až moc tmavej, ale přitom ona ho měla jako taky tmavej na těch videích a tak, ale nevím, asi se mě to jenom zdá, těžko říct. Chtěla jsem to vyzkoušet a udělat zase něco jako zajímavějšího. Zároveň vám ukázat ty produkty, které tady se mi v taštičce koupily už díl a už mám teď jako docela wishlist na nějaké další produkty, které jsou teda převážně make-upového typu a je tam Charlotte Tilbury, Natasha Denona, no prostě strašně moc produktů a hrozně bych si to potřeba všechno naobjednávat, protože u nás v Brně třeba Natasha Denona vůbec není a Charlotte Tilbury jenom na Vaňkovce. Budu muset zajít na Vaňkovku nebo si to všechno naobjednávat online. Každopádně vám moc děkuju za zhlédnutí tohoto videa. Určitě mi zanechejte komentář, pokud byste mě chtěli podpořit, moc mi to pomůže, protože to zase posune video ostatním. Mějte se krásně, uvidíme se u nějakého dalšího videa a klidně mi dejte tipy na videa, co byste chtěli vidět, nebo co bych měla vyzkoušet a tak, aby vy jste třeba nemuseli. A já se budu těšit u nějakého dalšího videa. Tak se mějte krásně a ahoj!